Tak dobrý večer všem. Všem přeju dobrý večer ještě jednou. Já jsem moc rád, že se vidíme, že se slyšíme, že vidíte na moji prezentaci a na tohle téma bych prosil zpětnou vazbu, jestli to je pravda. Takže prosím, pokud mě vidíte, slyšíte a vidíte i prezentaci, takhle jak to přepínám, tak mi dejte prosím zpětnou vazbu. Vidím, slyším, díky Míro. Díky Jirko. Takže pojďme na to. Dneska máme prezentaci pro nováčky. Já jsem si na vás vymyslel takovou specialitu. Ani ne tak specialitu, ale víceméně opakování. Opakování matka moudrosti. Ale takový trošku speciální opakování. Já si myslím, že, nebo dokonce bych se dovolil tvrdit, že vím, že dneska je málo času, lidi mají málo času, málo kdo vydrží prostě hodinovou prezentaci, když ho potkám poprvé, nebo když si ho pozvu poprvé na schůzku. Takhle, on tam se mnou třeba vydrží hodinku na kafi, někde na kafičku, ale nevydrží hodinu poslouchat. Takže já jsem se snažil poskládat prezentaci z takových těch nejzávažnějších věcí. A začnu tím úplně nejzávažnějším za chviličku. A postupně to budeme skládat a postupně budeme tvořit a postupně si budeme říkat, kdy by se dalo přestat a kdy by se dalo zase dál pokračovat, protože je velmi důležité prostě sledovat ten svůj protějšek, sledovat toho, komu to vysvětluju, komu to předávám a sledovat ho, jakým způsobem usíná, nebo jestli neusíná, nebo jestli je napnutý, nebo jestli ho to prostě zajímá, tak to samozřejmě poznáme. Poznáme to na nich, aniž by jsme viděli hlavu na stole, no, aniž by jsme připustili, že usne. Takže vy jste si zatím obsali, já se jmenuji Trčka, pro ty, co mě neznají, hlavně pro ty, co tady jak tak koukám, tak se většinou známe, ale pro ty, co se budete dívat ze záznamu, tak já jsem jmenuji Milan Trčka, jsem od září 2016 ve společnosti Skyward Community, jsem od září 2018 regionální kurátor pro Českou republiku a od února 2019 top expert a další údaje si opište, ofoťte a jak vždycky se snažím nezapomenout vám připomenout, abyste telefonovali, SMS-kovali a tak dále. Pokud například něco slíbím v prezentaci, za chvilku to přijde, a nedodržím, připomeňte mě prosím do mého soukromého messengeru nebo SMS-kou, abych to udělal. Takže pojďme si poskládat kratičku prezentaci pro někoho, třeba koho vidím poprvé, ale třeba i pro svého známého, kterého jsem viděl naposled před 20 lety. Mimochodem, tohle mě hodně odvazuje, protože to je tak úžasná příležitost, abych se potkal se svými spolužáky třeba z průmyslovky nebo i ze základní školy. No, nebudu říkat ze školky. Ale, anebo s někým, s kým jsem se potkal na dovolený, s kým, prostě potkal s někým, koho už jsem dlouho neviděl a mně se to moc krát podařilo díky Skyway a je to úžasné a teďka spolu máme velmi častý styk, když už jsem mluvil o spolužácích, tak prostě s těmi spolužáky, kteří mají zainvestováno, tak s těmi máme samozřejmě pravidelný styk a za to jsem moc vděčný a moc rád. Takže pojďme na to. Vy znáte ten letáček, pokud nemáte, můžete se objednat, stačí, jak jsem říkal, SMS-ka, zavoláme si případně a
sdělíte mi počet a já to samozřejmě po obratem, nebo pokud to mám, pokud to musí do tiskárny, tak to prostě posílám hned, jak to půjde. A na tom letáčku, jak víte, je na zadní stránce QR kód. Přes ten QR kód můžete pustit prezentaci. Ta prezentace The number of cars in the world will double by 2050. Twice as many traffic jams. Twice as much air emissions. Half as many natural landscapes. No one has managed to create transport capable of solving these problems yet. Until Skyway offered its project. An innovative transport which moves above ground along high-strength string rails. Steel ropes inside the rails can make the Skyway flyover up to 3 times stronger than conventional bridges. The durable flyover makes movement jerkless and safe. The construction requires almost no space on the ground. String transport supports can be erected anywhere in the world, from hot desert to permafrost. The Skyway electric motor will make the atmosphere cleaner. To provide the best quality of transport, Skyway uses the most advanced technology, 3D experience digital platform, and American Haas equipment. It is used in aircraft and space rocket construction. The creator of the technology, the engineer, Anatoly Yunitsky, has been developing the Skyway project for over 40 years. He wrote dozens of scientific papers, received 2 UN grants, and launched the production of the string transport in 2016. Since then, Skyway has been introduced at 19 international exhibitions from Berlin to Singapore. The achievements of the project are discussed by the world media from CNN to TV Tokyo. New Skyway developments are demonstrated at the Eco Techno Park Test Center every year. 5 types of tracks, 11 kinds of string transport, and thousands of passengers in... Já se omlouvám. The number... Krbička se vloudila. The engineer, Anatoly Yunitsky, has been developing the Skyway project for over 40 years. He wrote dozens of scientific papers, received 2 UN grants, and launched the production of... Since then, Skyway has been introduced at 19 international exhibitions from Berlin to Singapore. The achievements of the project are discussed by the world media from CNN to TV Tokyo. New Skyway developments are demonstrated at the Eco Techno Park Test Center every year. 5 types of tracks, 11 kinds of string transport, and thousands of passengers in one place. Today, the project is preparing to enter the world market. One of the most ambitious projects, the Skyway Innovation Center in Sharjah, is being implemented in the United Arab Emirates. Tracks, laboratories, and infrastructure of the linear city. The Skyway Center will be the starting point of the project's development in the Middle East. Today, due to crowdfunding, hundreds of thousands of people have invested in the project, and the Skyway project is more than just transport for them. It is a safe future, real achievements, and a global idea. And you can also contribute to the development of this safe and future-oriented transport. Together, we can make the world better. Tak. Tahle prezentace je už, řekněme, staršího data, ale velmi, velmi zdařila. Já si myslím, že v té prezentaci je všechno. Ta prezentace trvá necelé 3 minuty, 2,50 minut, nebo 2,50 sekund. A myslím si, že na tom jednání nás nezdrží, a že ten náš protějšek potřebuje něco vidět, potřebuje vidět nějaký video, potřebuje vidět, že to opravdu, to, co mu vykládám, takže opravdu je pravda, že protože většinou mě zná nějak jinak, většinou to se teda netýká teďka mě, to, co řeknu, ale většinou třeba máte zaměstnání jiné, nebo se zabýváte něčím jiným, než co mu nabízíte. Vy mu většinou řeknete, já jsem si zainvestoval do takovéhle technologie a teďka bych potřeboval znát tvůj názor.
pustíte mu video a to další, to stěžení, co je potřeba mu říct, nebo na čem stavím tuhle tu skládačku, jsou výhody. Proč právě doprava nové generace? Proč je potřeba nová doprava? Já si myslím, že na tohle je prostě spousta odpovědí a když položíte takovouhle otázku, a zapomněl jsem říct, a teďka to zdůrazním o to víc, že je potřeba u každé prezentace prostě nemluvit sám, ale dávat otázky. Vtáhnout ho, toho našeho partnera, do dialogu. Takže po videu samozřejmě tam, jak se ti to líbilo, co se ti na tom líbilo, co tě tam zaujalo a tak dále. Prostě, aby mluvil. A potom se zeptám, tak jak jsem se ptal před chviličkou, proč právě doprava nové generace? Proč si myslíš, myslíte, že svět potřebuje novou dopravu? No a už to letí, že jo? Zácpy, ekologie a tak dále. To si myslím, že se s tím nebudeme zdržovat, protože ty odpovědi jsou jasné a prostě odpovědi musí přijít. A jakmile ho vtáhnete do dialogu, tak prostě on neusne. Přinejmenším. Ale taky je takové pravidlo, možná si to můžete zapamatovat nebo zapsat, že to, co řekne on, je vždycky pravda. Pro něj samozřejmě. Takže to, co řeknete vy, nad tím může uvažovat, váhat, může se to nechat vysvětlovat dál, může žádat důkazy, ale to, co řekne on sám, tak to řekne proto, že to je pravda, že to sedí, protože je o tom přesvědčený. Takže když se ho zeptáte a on vám odpoví, tak v drtí většině, samozřejmě pokud to není spekulant, tak v drtí většině říká pravdu. A to je velmi důležité, aby on mluvil a aby on se zapojoval tak, jak vy mu to v tom scénáři prostě nadiktujete v úzovkách. Takže proč právě doprava nové generace? No a začínáme tím, že mu tady zvýrazníme výhody. Začínáme tím, že v prvé řadě je to ekologická kompatibilita s přírodou. To znamená, že naše technologie, a tady se můžeme rozpovídat, tady vůbec to prostě je moje téma, tady se musím hodně, hodně brzdit, protože ta ekologická kompatibilita je velmi důležitá. A já jsem zrovna dneska slyšel takovou zprávu, někde jsem byl na schůzce a šlo tam rádio, nevím, co to bylo za rádio, a mluvili tam o tom, že probíhal průzkum mezi obyvateli naší planety, respektive obyvateli České republiky, a že ta otázka zněla, jak se díváte dnes na ekologii a jestli si myslíte, že přicházejí vážné problémy. A tři čtvrtiny respondentů odpovědělo, že přicházejí vážné ekologické problémy. Takže to je velmi důležité, protože mě to samotného překvapilo a já si myslím, že ještě před rokem, před rokem ne, to byla ještě pandemie a ta pandemie právě s tím velmi výrazně zahýbala, ale před 2 lety já jsem párkrát i narazil, když jsem prezentoval, když jsem třeba na přednáškách nebo na konferencích mluvil o ekologii, tak mě pár lidí napadlo, že co to má společné se Skyway. Tak samozřejmě, že to bylo spíš úsměvné, ale prostě vím, že před 2 lety tato anketa by vyšla opačně, minimálně opačně. To znamená, 1/4 si to myslí a 3/4 si to nemyslí, že by jsme měli nějaké ekologické problémy. Nicméně, to samozřejmě je velmi důležité, protože naše doprava je
řešení pro planetu. Je to ekologická doprava, víte, že si energii vyrábíme z větru a slunce. Já se k tomu za chviličku dostanu, já tam podám za chvilku důkaz, ale nebudu teďka prozrazovat, co to mám dál. Jde o to, že to finále je, že nabízíme zelenou investici. A to je velmi důležité. Zelená investice dneska má otevřeno na všech frontách a ve všech, v celé společnosti, prostě ve všech vrstvách. Takže ekologická kompatibilita, jak říkám, tady by se dalo mluvit, prostě mluvit a mluvit a mluvit. Ono to souvisí s mnoha dalšími výhodami, například investičními náklady a provozními náklady, samozřejmě, že a bezpečností, samozřejmě, že pokud neděláme inženýrské sítě v zemi, pokud je máme ve strunách, tak to taky přispívá k ekologii, pokud investiční náklady jsou prostě nesenatelně nižší, to znamená ten zásah do přírody nesenatelně nižší, tak to taky přispívá k ekologické kompatibilitě a tak dále, tak dále. To záleží prostě na vás a záleží na tom, na vašem pohledu, když se díváte na svůj protějšek, jestli, jak jsem říkal, jestli usíná nebo ne, jestli o to baví. Tak jdeme dál. Vysoká bezpečnost. Tady, když mluví, to jsou všechno moje témata. Vysoká bezpečnost, vzpomeňme si, že na Zemi umírá 1,5 milionu obyvatel, nebo respektive řidičů, nebo účastníků dopravy. Dalších 10 milionů se stává invalidním po úrazu v důsledku nehody. Takže ta vysoká bezpečnost, kterou představujeme my, ta beznehodovost, protože na té druhé úrovni prostě nikoho neporazím, s nikým se nesrazím, protože máme dvojkolejky, že jo? A ty systémy jsou naprosto spolehlivé a hlavně jsme bezpilotní systém, to znamená plně autonomní. Takže to znamená, že ten lidský faktor prostě neselže a všechno probíhá bez nehod. Tady si vždycky vzpomenu na Shinkansen v Japonsku, víte, že už 30 let jezdí bezpilotní vlak a dosud tam není zaznamenána jediná nehoda. Takže nízké investiční náklady, o tom jsem už mluvil. A jak jsem říkal, tady můžete se rozpovídat nebo nemusíte. Já bych se tady rozpovídal natolik, že by to trvalo hodinu a půl, než bych to všechno vyjmenoval a sdělil. Nicméně budu si hlídat čas a budu se snažit mluvit krátce. Nízké provozní náklady, rychlá investiční návratnost, životnost. Životnost, jak víme, životnost budov je 50 let, to je známá skutečnost. A životnost strun, to znamená budov, myslím, základních stanic, kotevních stanic a podpěr. A životnost strun je 100 let. A jak víte, viděl jsem tady Míru Kuchválka, tento krásně prezentoval na několika našich konferencích, tak pozemní komunikace mají životnost 15 let v průměru a každých těch 15 let se zopakují, ty investiční náklady zopakují v podstatě. Víme, jak se teďka opravuje D1, nebudu to dál rozebírat. Rychlá realizace, výstavba. Takže stavíme sloupy, stavíme podpěry a kotevní stanice. To je na jedné prezentaci mi jeden, a byl to zrovna s okolností, právě ten můj spolužák mluvil o tom, když jsem mluvil o rychlé realizaci, tak on říkal, no já jsem tohle jel skrz nějaké město nebo vesnici a viděl jsem tam ČES, jak tam staví systém
elektrifikační systém, má sloupy a dráty natahoval. No a když jsem tam měl za týden, tak už tam nebyli, už to bylo hotové. Takže podobná rychlost, řekněme, že až budeme mít dodavatele, kteří to budou umět, tak ta až prostě to bude natolik zmapované, myslím ten terén tam se musí udělat geologický průzkum a tak dále, nemůže to být v písku, tak jak to je dneska v Emirátech, kde se to ty dodavatele učí a ten písek je ta v podstatě nejtěžší terén pro nás, ale znova se vrátíme v tom terénu, který my známe, tak stavíme, tak ta stavba trvá, 1 kilometr trvá 2 dny výstavba. No a teďka bychom mohli mluvit dál, jednoduchá konstrukce, energetická soběstačnost, to je taky velmi důležité, to má souvislost s ekologickou kompatibilitou, ale už jsem o tom mluvil, komplexnost, globální charakter projektu, komfort přepravy a tak dále. Takže, jak jsem říkal, a tady je důležité opravdu dávat přestávky a já bych se třeba zeptal už u druhého, třetího bodu, co myslíte? Tyhle 3 body, které jsem vyjmenoval, stačily by k tomu, když byste byl autorita, která rozhoduje o tom, jestli ta doprava se tady bude stavět nebo nebude stavět, jestli se bude stavět, nebudou stavět dál dálnice, nebo jestli se bude stavět Skyway, tak stačily by ti tyhle 3 první výhody k tomu, aby se rozhodl nebo ne? Pokud ne, tak jedu dál, tak říkám, tak mluvím o 4. výhodě, 5. výhodě a tak dále. Ale to je jenom taková slovní hra, to je zase jenom o tom, aby jsme ho zatáhli do dialogu, protože je potřeba, aby se zamyslel nad tím, že opravdu ty výhody tady jsou a jejich tady 19. Myslím si, že bychom jich našli ještě další a další. No, takže doprava na druhé úrovni vypadá takto. Jakýkoliv obrázky můžete popsat. A teď se pojďme podívat, proč vlastně třeba tak ta energetická náročnost je tak nízká. Ono totiž, my to můžeme říct, můžeme to ukázat na obrázku, můžeme to přečíst, ale ten protějšek nám nemusí věřit. A pojďme se podívat na to, když jedeme 150 km rychlostí, co dělá kolem nás vzduch. Jaký tam je odpor vzduchu a jaký je odpor, když jedeme po zemi a jaký je odpor, když jedeme na druhé úrovni. A to jsou tyhle ty čísla, které tady vidíte. 0,4 to je odpor vzduchu, který má motorové vozidlo na pneumatikách, teď nemluvím o pneumatikách, ale mluvím o odporu vzduchu. A 0,07 to je odpor vzduchu, který máme my, součinit toho odporu vzduchu. Takže na zemi a ve vzduchu. Říká se tomu zrcadlový efekt, když jedete po zemi, tak nás vlastně brzdí ta podložka. Účinnost, asi to je jeden z hlavních bodů, účinnost spalovacího motoru, nehledě na to, na ten množství součástek a tady vidíte motor, jenom holý motor, kde není převodovka, není chlazení, nejsou tady další věci, ale vidíte tu mohutnost toho motoru a počet součástek, počet různých náplní a tak dále, počet různých komponentů, počet různých pohyblivých součástí, jako je kliková skříň, písty, šoupátka, ventily a tak dále. No a tady vidíte elektromotor. A pokud budeme srovnávat účinnost, tak 20% má spalovací motor a 90% účinnost má elektromotor. Ten elektromotor, jak vidíte, u nás je přímo v kole. Takže žádná převodovka, nic nepotřebujeme, jenom potřebujeme elektromotor a kolo a jednu hřídel. No potom připočítáme využití kinetické energie pro rekuperaci, to znamená, když klesáme. Mimochodem, když jezdím v elektrickém autě,
tak téměř nemusím brzdit, nemusím se dotknout brzdy, protože jakmile vyšlápnu pedál, to znamená, sundám nohu z pedálu, z plynového pedálu, tak to začne rekuperovat, až to prostě zabrzdí. Takže to je další důvod, proč máme tak nízkou energetickou náročnost. A když se podíváme ještě na pneumatiky versus ocelové kolo, tak ten součinitel valivého odporu, tady ztrácíme na výkonu až 20% u pneumatik a u ocelových kol na ocelových kolejnicích je to 0,03%, téměř nic. Takže já si myslím, že těchto pár důvodů stačí k tomu, aby to ten náš protějšek pochopil. A tady v tom je ta genialita, nebo další genialita, protože ta největší genialita je v té strunné kolejnici. Ten obrázek jsem si sem umyslně nedal, to už je pak na další jednání. No a tady vidíte, že my spotřebujeme, pokud bychom to přepočítali na kapalné palivo, tu naši energetickou potřebu, tak my tady spotřebujeme při 150 km rychlosti 0,35 litru na 100 km. Zatímco, jak víme, osobní automobil při 150 km rychlosti spotřebuje minimálně 8,5, ale já jsem tam mohl klidně napsat 10 litrů na 100 km, což je, a když zůstane u těch 8,5, tak to je 24krát nižší energetická náročnost než u osobního automobilu na pneumatikách. Zdůrazňuji se spalovacím motorem a na pneumatikách. Ne o 24%, ale 24krát nižší. To je obrovské číslo, obrovské číslo. A tady už zase bych mohl přestat a zeptat se toho svého partnera, co tomu říkáš? Co se ti na tom líbí? Jak se ti to líbí? Co tě zaujalo? Chceš to podpořit? Chceš být u toho? A už můžu mluvit o případně o investici. Nicméně, pojďme dál. Pojďme se ještě podívat na investiční náklady. Tady vidíme, Oleg Zarecký drží naši strunou kolejnici v ruce. V jedné ruce drží strunou kolejnici. Když se podíváte napravo na ty dva obrázky, spodní a vrchní pravý obrázek, tak to je dubajské metro. To je jedno, nebo řekněme, nejmodernější dopravní systém na planetě. Je to autonomní systém, autonomní metro, bezpilotní, nicméně na betonu. Tady je potřeba zvednout celou tu cestu na druhou úroveň. Vidíte, co to je betonu, co to je materiálu a ta pracnost s tím spojená, ty náklady a tak dále. Zatímco, když se podíváte nalevo, tak tady máte takovéhle dvě kolejnice. Samozřejmě, že My jsme o některých věcech už mluvili, ale tady jsem chtěl zdůraznit přepravní kapacitu a nemluvili jsme taky o rychlosti, pardon. Takže tyhle dvě věci. Přepravní kapacita je minimálně stejná anebo větší než metro v Dubaji a rychlost samozřejmě také. My tady jezdíme ve městě do 150 km hodině, to dubajské metro jezdí někde kolem 80 do 80 km hodině, tuším. Tady si nejsem tak úplně jistý, ale něco podobného. Takže oni tam jsou taky zastávky a tak dále, aby možná vyvolalo větší rychlost, ale prostě nejde to tak úplně. Zatímco, jak víme, ty naše kabinky jsou co se týče Arabských Emirátů, tak jsou 2+2 místné. Ta kabinka jede na objednávku, takže my nemusíme zastavovat na stanicích, ale prostě jedeme ze stanice do stanice, tak jak si to objednáme. Takže to je přepravní kapacita a rychlost. To ostatní, jak jsem říkal,
Už jsme o tom mluvili. No, my jsme za necelých 5 let provozu uvedli na trh 11 prototypů kolejových vozidel. Většina z nich je certifikována. Takže tohle to jsou naše dopravní moduly. Vy je znáte. Náš vysokorychlostní delfínek, náš Unicont, Unicar, trojsekční, tady v tomhle případě dvojsekční Unibus a tak dále, Unibike, Univind, Unitrans a Unitrack. Takže tady je to zase o tom, že prostě zastavím a co ty na to. A pojďme si o tom povídat. A teďka tam odhalím nějakou jeho nevíru v něčem si není on jistý, není si pevný, tak tam upevním a tak dále. No, proč se Skyway staví tak dlouho? Dostal jsem už několik takových otázek, vy určitě taky, nejsem sám. Vy tenhle obrázek znáte, je z kabinetu. Jenom rychlé srovnání, automobil, modernizace a projektování trvala 116 let, letadlo 35 let, vlak 24 let a my jsme od první testovací cesty, to bylo v listopadu, 29. listopadu 2016, do první, kdy se v tom projela první tisícovka cestujících v certifikované dopravě a to bylo léto 2018. Takže 2 roky testování až po první cestující. 2 roky. Kdybych to ještě teďka srovnal, já nevím, třeba s Maglevem, tak tam to bylo 55 roku, no přes 50 let. Takže to je další jakoby argument. A zase znova, zeptám se, co ty na to, jak se ti to líbí, chceš zbohatnout, chceš to podpořit. Chceš podpořit něco, co tady hýbe planetou, něco, co zachrání naše děti a tak dále. Teď prostě potřebuji ušít mu to na míru, tak jak on, někdo to má prostě o penězích, já si myslím, že většina lidí to má o penězích, někdo to má navíc o ekologii a tak dále, a tak dále. Někdo to má třeba o rychlosti, o pohodlí. A když mu řeknu, že za 2 hodiny seš u moře, nemusíš ani si tam brát ubytování, protože se můžeš vrátit vyspat domů po celodenním koupání, tak si myslím, že to taky spoustu lidí zajímá. No a kde to jezdí, kde se to staví? No tak staví se v Marinagorce, to víme, ale tady bych kladl důraz na Emiráty s provoznění první trati v Emirátech 26.10.2019. A tady máme důkazy. Tady máme vládce Emirátu Šarže, mnoho zástupců americké univerzity, která s náma sousedí, s kterou se spolupracujeme, a mnoho politických autorit ze Spojených arabských emirátů, když jsme zprovoznili první trať. No, tady už je první 15-kilometrový městský tranzitní systém, pohled na hodinky, výborně, s 21 stanicemi. Tady můžeme prezentovat to, co v podstatě bylo na tom obrázku s tím Olegem Zareckým, s tím, jak držel tu naši strunou kolejnici v ruce. Ono to povede, ta 15-kilometrová trasa povede vedle dubajského metra, takže v podstatě, řekněme, mohou si konkurovat. Já si myslím, že v tom metru se budou mačkat jiní lidé, než v tom Skyway. Já si tady vždycky vzpomenu, kolik tam na těch silnicích, na tom asfaltu jezdí Bentleyu a Rolls-Royceu a prostě těch značkových aut. A tihleti šejkové si velmi rádi přesednou do Skyway, protože nebudou muset tam popojíždět, hlavně v odpoledních hodinách, po té 14. hodině prostě se tam nedá jet a prostě popojíždíte krokem, zatímco tady
To, co tam trvá na silnici, trvá nevím, půl hodiny, tak tady trvá 5 minut ve Skyway. Při srovnatelném pohodlí, jak jste viděli na předchozích snímcích, když tam seděl vládce Šarže, Emirátu Šarže s panem Junickým. Takže očekávaná přepravní kapacita, o tom jsem mluvil, 8400 cestujících za hodinu, což je minimálně srovnatelné s dubajským metrem. Je to spíš větší přepravní kapacita, než má metro. No a tak dále. No a teďka ten jeden z posledních snímků, nebo jeden z posledních, zase před nějakou další otázkou, orgány, vládní orgány v Šarže potvrzují spolehlivé tratě a opírají se o audit, o certifikaci, kterou udělila naší technologii společnost TIF. A audit ukázal spolehlivost a bezpečnost celého dopravního systému ve Spojených arabských emirátech. Tady možná by se dalo připomenout, že výstavba prvního projektu může být dokončena, prvního komerčního projektu může být dokončena už v roce 2023. V téhle souvislosti bych chtěl říct, že my nečekáme na dokončení tratě nebo dopravní cesty, aby jsme zaznamenali nějaký příjem nebo tržby nebo zisk, ale my čekáme na zahájení výstavby, protože v okamžiku zahání výstavby my zahajujeme dodávku technologií na stavbu. Takže oni staví to, co prostě může stavět stavební firma, a my dodáváme technologii. Takže oni staví podpěry, oni staví kotevní podpěry, oni staví ty další věci a my dodáváme strunné kolenice a naše dopravní moduly. A tak, jak je dodáváme, tak o nám je platí už v průběhu stavby, ne až po dokončení. Spojené arabské emiráty investují víc než 5 miliard dolarů. To se teďka projeví právě v těch prvních zakázkách, které se letos budou podepisovat. No a tady ještě ta trať v Dubaji. Tak, jak bude vypadat ta první trať, to vidíte tady. Tady ta dvojitá červená čára a jak můžou vypadat další pokračování. Potenciál naší dopravy jenom například v Indii. Tady vidíte pana Junického s indickými vládními úředníky. Tak jenom v Dubaji máme potenciál 4,5 milionu kilometrů. Zkuste si to promítnout na celou planetu. Já už vždycky nezapomenu teda říct, protože vždycky to mám na jazyku a vždycky to řeknu, že doprava je největší biznis na planetě, zdaleka největší biznis na planetě, a doprava je i strategický biznis. Prostě doprava je potřeba vždycky, ať je krize nebo válka, nebo vzestup, prosperita, vždycky je potřeba doprava. Vždycky bude potřeba doprava z jakékoliv režimu, v jakémkoliv státě, ať to je prostě jakýkoliv politický režim, já tady nemůžu jmenovat, vždycky a všude je potřeba doprava. Jenom je tady spoustu nalezišť, surovinových nalezišť, které není možné vytěžit, protože není možné, nemáme, zatím současná doprava nám to prostě neumožňuje. Naše doprava to umožní. No, další přestávka, zapojím do rozhovoru, tak co tomu říkáš, jak to vidíš? Vidíš to taky tak. Naše ambice jsou do 10 let mít 50% dopravního trhu. Nedávno to pan Junický znovu zopakoval.
Tady ještě vidíš, když podpoříš nebo podpoříte naši technologii tím, že zainvestujete, tak dneska už neinvestujete do myšlenky, ale dneska opravdu nakupujete nemovitosti, protože tady vidíte projekční kanceláře, to jsou naše budovy, vy se stanete, nebo ty se staneš spoluvlastníkem tím, že zainvestuješ. Takže to riziko dneska už je minimální. Tady jsou výrobní prostory ZOK, taky naše, taky spolu s investicí vlastně nakupuješ část nemovitostí, kterou vlastní naše skupina společností. Tady ještě několik snímků z výrobních prostor. No a další otázka, tak co teď? Tak teďka ono vždycky po takovéhle otázce je důležité se rozhodnout, jestli skončím pro dnešek a jestli budu mluvit o investicích a jestli budu mluvit o tom, jak já jsem si zainvestoval a kdy čekáme dividendy a tak dále, nebo co je potřeba k tomu, aby byly vyplaceny dividendy. Víte, že podle investičního memoranda 20% ze zisku jde vždycky do výplat dividend, jako vypadat dividend pro investory. Takže proč já jsem si zainvestoval, kromě všech dalších důvodů, jako je hlavně ekologie, bezpečnost a tak dále, nebo i když mluvím přímo o sobě, tak prostě osoba Anatole Junického. Prostě já, když jsem ho poznal, v první řadě jsem ho poznal samozřejmě z materiálu, který jsem se o něm přečetl, tak jsem prostě říkal za tímhle chlapem, prostě já jdu, ten chlap ví, co dělá a já s takovými lidmi prostě moc rád spolupracuju nebo moc rád pomáhám něčemu, co oni budují. No, kolem našich dopravních cest budou vznikat takováhle lineární městečka. Koukám na hodinky, už máme 3:15, já jsem ještě chtěl dát základní prezentaci, tu letáčkovou, jenom velmi rychle přejet, ale vy znáte, tak možná necháme jenom tuhletu prezentaci, která se dá poskládat prostě podle toho, jaký je na té druhé straně zájem. Víte co, když už dám tu první otázku, to znamená, když vyjmenuju některé výhody naší technologie a když se zeptám, pokud byste měl autoritu k tomu, aby se rozhodnul, pokud bys byl politická autorita na takové úrovni, že rozhodneš, jestli se bude opravovat D1 nebo stavět z Prahy do Brna Skyway, tak jak by se rozhodl na základě těch prvních 3-4 výhod? Tak tady už se můžu s ním bavit, když pokud on řekne, samozřejmě, že bych se rozhodl pro Skyway, tak tady už můžu mluvit o investicích a můžu mluvit o tom, jakým způsobem to podpoří a tak dále. Ale pokud to nestačí, tak prostě pokračuju dál. Já velmi důležité je si uvědomit za prvé, to, co jsem říkal na začátku, nedostatek času našich prostě spolubydlících, ale teď hledám slovo našich kolegů občanů, lidí prostě kolem nás. Prostě tak, jak ten čas rychle běží, tak prostě toho času je nedostatek, tak prostě nemají ani zájem prostě vyslechnout všechno, ale kdybych se měl říct všechno, tak tady jsme u toho celý den třeba, takže opravdu někdy stačí jenom naťuknout a vidíme, jestli ho to zajímá nebo nezajímá. No. V první řadě musím zjistit, jestli ho to zajímá, pokud ho to nezajímá, pokud je laxní, no tak nebudu ztrácet čas, protože lidí je kolem spoustu lidí máte kolem sebe, každý máme kolem sebe minimálně 50 lidí, takových těch hodně blízkých. A myslím si, že každý z nás napočítá 200 lidí, takových těch, jo, s kterýma jsem se 10 let neviděl, jak jsem říkal, byl prostě takových těch vzdálenějších, s kterýma jsem byl někdy na dovolení, nebo k ním chodím jako goličovi, nebo nakupovat, nebo něco podobného. Takže lidí máme kolem sebe každý velmi mnoho
a nemusím se křetěvitě upnout na toho jednoho a prostě mučit ho svými výklady o Skyway, když jeho to vůbec nezajímá. Prostě každý na to není. Taky se říká, že bohatých je jenom 5%, nebo 2 až 5%, přičemž opravdu můžeme být všichni bohatí, to tady teďka nebudu rozebírat, ale protože těch 85%, prostě, nebo 95%, pardon, lidi prostě nechce, nemají zájem, radši zůstanou na tom gauči, nebo radši prostě se tomu nevěnují tomu čas, nevěnují čas tomu, co čemu je potřeba věnovat čas, věnují čas úplně čemu jinému, kde naopak bych prostě ten čas s tím časem neplýtval, tak prostě z tohohle důvodu je to tak, není, technologie Skyway není pro každého, ani dividendy od Skyway nejsou pro každého, prostě je to tak. Takže selektujte, vybírejte si partnery, vybírejte si spoluinvestory, vybírejte lidi, kterým chcete změnit život a dávejte jim prostě jenom tu základní informaci, základní informace. Takže tady se můžeme bavit o tom taky velmi dlouho, jak ty liniové města fungují, že opravdu v tom zdravém prostředí, v krásném prostředí můžu bydlet a bez asfaltu, bez spalovacích motorů se nesmatelně rychleji můžu přepravovat na jakékoliv místo na planetě. No. Pak se můžu zmínit o auditu, o 4 posledních auditech, které vidíte to zakroužkou, jak nám to roste. Já už teďka velmi zrychluju. 25 milionů základní mění, 45 milionů v dalším roce, v roce 2018 na konci, 69 na konci 2019 a 81 na konci 2020. Je to účetní audit. Jak víte, nemá to nic společného třeba s tím, jakou hodnotu mají nemovitosti, jak jsem o tom mluvil. Tady třeba můžu říct, že já mám pozemky v Emirátu Šarže, mají tržní hodnotu více jak 1 miliardu dolarů, takže nebo bych měl vyčíslit, kolik, jakou hodnotu má mají naše budovy nebo naše výrobní kapacita, výrobní závody v Minsku, tak by to bylo taky samozřejmě větší mění, než je to základní. No a potom ta jedna z posledních informací, ví se o nás, píše o nás někdo, takže tady ho můžeme zahltit informacemi, třeba tady uprostřed dole CNN, to je nejvýznamnější médium, informační médium na planetě. O nás natočilo reportáž a tak dále, a tak dále, a tak dále. Možná ještě tady nějakou fotku. Tady to je s českými poslanci. Marina Gorce, tady je Steven Segal, když se v tom svezl náš sympatizant. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. Víte co, na každého působí něco jiného. Na někoho zapůsobí Segal. On vás třeba nebude poslouchat, nebude poslouchat vůbec nic, protože má ráda, třeba nějaká dáma má ráda Segala, tak na něj zapůsobí. Jo? Nebo cokoliv dalšího, nebo ty zprávy. Prostě proto je potřeba pomalu postupovat, nebo jeho výsost Dalaj Lama, že naši dopravu posvětil, a tak dále. A nebo to, že jsme se stali součástí programu OSN. Nebo to, že společnost Unisky získala osvědčení o registraci moskevské obchodní průmyslové komoře. A nebo to, že Anatol Unický patří mezi vynikající vůdce tisíciletí, patří mezi 100 vynikajících vůdců Ruska. A tak dále. No. Takže
Je toho tady ještě řada, ale já bych chtěl se zastavit u něčeho, co mám, pardon, v druhé prezentaci. A to je velmi důležité. A teďka se omlouvám. Jo. Protože abych nezapomněl mluvit o tom, že máme výhodné balíčky Expo Limited. Určitě jste zavnímali, já jsem to poslal do skupin. Dostali jste to i do mailu, to jste dostali z centrály, ale já to možná také ještě pošlu i do mailu. Takže víte, že od 1. do 14. října můžeme investovat s diskontem buď to 1 k 80, nebo při investici 600 dolarů jednorázově se slevou 1 k 70, při investici 200 dolarů měsíčně po dobu 6 měsíců se slevou 1 k 70 a při investici 100 dolarů měsíčně po dobu 6 měsíců 1 k 60. Takže tady je dobře zavnímat, protože nikdo z nás nevíme, jak dlouho ještě vůbec budeme mít možnost nakupovat investice se slevou, to za prvé. Protože jakmile přijde financování nebo částečně financování, tak už ty slevy půjdou velmi výrazně dolů. Tomu jistě rozumíte, protože jste spolumajitelé společnosti, tak rozumíte tomu, že nebudeme společně plýtvat prostě slevami, když to není potřeba a když budeme vlastně už přijímat plnění nebo tržit z našich projektů. A náš další vývoj se stane samofinancovatelným. Takže pokud, jak jsem říkal, pokud se podepíšou, ne pokud se podepíšou, s drtivou pravděpodobností se letos podepíšou první tři projekty a s tím podpisem už jde první záloha, ta je, jak víte, minimálně 5 až 10%. Ta záloha, za kterou my už začínáme dodávat naší technologii, tak jak jsem vysvětloval před chvilkou, tak to znamená, že slevy půjdou výrazně dolů. Já tady musím říct, že opravdu nevím. Nevím, třeba se ještě ta akce protáhne, nebo naopak, prostě nevím. Expo 2020, které začalo a kde celý svět zavnímá, že tady existuje doprava, která hýbe světem, která řeší spoustu věcí, tak jak jsem to jmenoval v těch výhodách na začátku, která v podstatě je jediné východisko pro planetu, znovu opakuju, jediné východisko, protože nemáme analog, k naší dopravě neexistuje analog, nemáme konkurenci, jsme jediní, to je prostě obrovská, úžasná zpráva, to opravdu zavnímejte a mluvte o tom, jsme jediní, prostě, když mluvit o Hyperloopu, to prostě není konkurence, ale hlavně vůbec prostě ani zdaleka není v takovém vývojovém stádiu, nebo respektive už hotovo, jako to máme my, ale hlavně to jenom vysokorychlostní doprava, tam prostě se nedá uvažovat o městské dopravě a tak dále, o tom, o té všestrannosti, jako má naše doprava a tak dále, a tak dále. A Skytrain a další. Prostě nemáme analog, neexistuje na planetě analog a to je obrovská zpráva pro všechny z nás i pro potenciální investory, protože tady je potřeba, aby zavnímali. Je potřeba vždycky nechat myšlet. Dejte jim tu minutu vždycky. Po každé informaci, kterou jim budete servírovat,
dejte jim tu minutu a tím to tam šrotuje, ať si to tam dávají dohromady, protože znova říkám, to, co řeknou oni, je lepší, než když to řeknete vy. Když jim to budete prostě vykládat, tak je to horší, než když je necháte přemýšlet a necháte to říct je. Takže tady je možnost ještě s velmi výrazným diskontem zainvestovat. Myslím si, že to je pro všechny. Víte, že ta akce Tvář budoucnosti byla o $5,000. Tady to je naopak, tady to je pro každého. Je to pro každého, kdo splnil bronzovou úroveň, ale ten každý z nás to může věnovat dál do svých sítí. Tady, jak čtete, od 1. října, teda do 14. října 23.55 moskevského času, našeho času to je 22.55, můžete poskytnout přístup na Expo Unlimited neomezenému počtu partnerů z jakékoliv úrovně vaší struktury. Příjemce přístupu bude také schopen v rámci nabídky provést libovolný počet investic, otevřít libovolný počet splátek a on zase může dál poskytnout přístup k nabídce libovolnému počtu partnerů z jakékoliv úrovně jeho struktury. Takže je to na vás, komu to nabídnete, žavte telefony, telefonujte, obtelefonujte si svoje struktury, protože tady jsem rád, že, a už to asi bude jedna z posledních informací, nebo nejli poslední, jsem si rád, že jsem si vzpomněl teďka na statistiku, kterou jsem si udělal. Noví investoři investují zhruba 23 až 25% podle období, 23% investic. Zbytek 75 až 77% investic investují stávající investoři. Takže neváhejte obtelefonovat, neváhejte jim to dát vědět, přeposílejte jim to, mluvte s nimi, protože oni investují, oni už jsou obeznámeni, oni už znají, oni už vědí, že ta technologie jde dopředu, že vstupujeme na dopravní trh letos, že prostě je to fáze kapitalizace letos, že v podstatě jsme na konci, že jsme ve 14. etapě, že přicházíme do 15. etapy a tak dále. To všechno oni vědí, ten nováček to prostě neví. Ten nováček si nesměle zainvestuje něco málo, dobře, a v podstatě ani není tak důležité, s jakou slevou pro něj, protože on na to kouká, jak Alenka v říši divu, ale stávající investoři investují minimálně čtyřikrát víc, než noví investoři. Takže myslete na to. Myslete na to. Mimochodem, když potom pozvete nového investora, pardon, tak zároveň můžete zavnímat, že v průměru, samozřejmě to není, je to průměr, prostě on zainvestuje čtyřikrát víc, než zainvestoval poprvé. Jo, takže budou následovat další investice. Takže pokud on investoval 100 000 korun, tak víte, že za nějakou prostě dobu nainvestuje dalších 300 000. Takže já se ještě podívám, co tam mám dál. Tohle to už znáte. Mluvil jsem o tom, ano. Ano, ano, ano. Takže já se tímto bych chtěl rozloučit. Jsem moc rád, že jste se mnou byli. Jsem moc rád, že se zajímáte o naši technologii. Jsem moc rád, že posouváte dál naše tyto informace, že se o tom dozvídají další potenciální investoři. Nepolevte v těchto aktivitách, protože čím pružněji budeme my investovat, tím pružněji se to bude posouvat dopředu, tím dřív přijdou dividendy. Mějte se moc hezky, krásný zbytek večera a dobrou noc. Naschledanou.